Dechová hudba Horálka uspořádala dvoudenní kraslické setkání. 17. ročník připadl na sobotu 17. června a neděli. Od 14 hodin se v městských sadech, které hudba spravuje, rozeběhl program, na který se přišli podívat lidé ze širokého okolí. Já věřím, že se dobře pobavíte, že si odnesete přinejmenším krásnou vzpomínku na dnešní setkání a že si užijete zábavy, tance, zpěvu. Nezapomeňte na to, že ten taneční parket je tady pro vás neustále připravený a že ho nenecháte zahálet. Přeji vám krásné odpoledne, skvělý večer a báječnou zábavu. Sady samotné jsou historickým místem, které se snaží muzikanti v posledních letech obnovit v celé jejich kráse. Od roku, kdy patronát nad místem převzali, také pořádají toto setkání. První zmínka o vzniku městských sadů vzešla v roce 1867, a to z úst Eduarda Švába, který se zasloužil o vytvoření zkrášlovacího spolku zde v Kraslicích a společně s Richardem Docauerem získali prostředky na to, aby se něco takhle úžasného mohlo vybudovat. Jako první se návštěvníkům představil orchestr základní umělecké školy v čele s Františkem Stujem. Těleso vzniklo v roce 1993 a na letošní ročník si připravilo pestrou směsici hudby od populární přes latinu a swing až po taneční. Jak vidíte, tak věkově jsme dávno už vysloužili žáci všichni. My to děláme hlavně z toho důvodu, abychom předvedli mladší generaci, jak zní hudební nástroje, zejména dechové, o to nám jde. A zde bych chtěl apelovat na vás, na rodiče a přítomné, abyste agitovali pro výuku hry na dechové nástroje. Škola poskytuje dechové nástroje pro začáteční výuku zdarma. V roce 1969 vznikla kapela Veselá čtyřka, která se postupem doby změnila na malou kapelu Pepy Levého. Během odpoledního programu se představily také malé tanečnice Dance Date Reginy Rockové s vystoupením Pavouci. Hlavním bodem programu pak byla pořadatelská dechová hudba Horálka. Ta si připravila vystoupení složené převážně z hudby k tanci a populárních písní. Horálka vznikla již v roce 1958. Její repertoár čerpá převážně z činnosti velikánů české dechovky, jako jsou Karel Vacek nebo Jaromír Vejvoda. K jejím 59. narozeninám obdržela řadu gratulací. Mimo jiné od zástupců města nebo dokonce od dlouholetého kamaráda z Norimberka. Na závěr programu se ještě představila kapela 3E.